Každopádně je dobře, že jsme se dostali do 7. kapitoly. Protože podle příběhu normálně by se tady mělo skončit správně. A 7. kapitola je něco jako hodně těžce se dá jakoby do ní dostat. Co se stalo? Od posledního kroku 2. Samozřejmě, Sang mě tady strčil. Proč to udělal? Musím ho najít. Takže moment. 2. O, to nejde. Máme tady něco tady jako střička. Tady jsou, nevím co to je. No, asi se o tom tu nedostaneš jen tak. Tyhle dveře nejdou otevřít. Sangu? Ok, uklidni se, uklidni se. Něco je tady špatně, proč by to dělal? Uvidíme. Nebo se spíš podíváme. Byl překvapený, když jsem zmínil Neela. A ty bizarní nehody. On něco skrývá, ale co? Moment. Musí tady být nějaké ty vodítka v roztrhaných stránkách. Vodítka k těm nehodám a ty iluze, co ten chlápek skrývá. Je čas je najít, rychle než se vrátí. Jo, ale kde? Je to prázdné, ale pořád je tady nějaká část papíru. A nebo polovina části papíru, ale je to zakryto nějakými kaňkami. Nic víc. Jenom oblečení. Nebo je to v oblečení? Musím se podívat, jestli jsem to nepřehlédl. Nic. Je tady krabice. Podíváme se. Zamčeno. Ale jsou tady nějaké malé dírky. Takže můžu vidět, co je uvnitř. Nůž. Možná se mi bude hodit, ale je tady heslo. Taky písmena, nejenom čísla. Zkusím prvně najít ty stránky. Vydrž. Tam, kde stojíš, čísla v kalendáři, vem nůž, dokola, nehledej poslední stránku, utekl od svých problémů. Takže se podíváme. Od poslední. 2. Doleva. Jak to bylo dál? Já si to vlastně můžu pustit takhle, že jo? Ne. Sedm. A tak to nefunguje. Tady to někde bude za zdí. Podle mě. Nebo možná někde v tomhletom bordelu. On sem přijde. A, moment, co to je? Jo, to jsou staré knihy. Nejsou nějaké stránky náhodou mezi nimi? Nic, jenom knihy. Možná nevzal to náhodou už někdo jiný? A moment. Když jsem měl halucinace, tak jsem dostal tenhle ten papír. Jak jsem na něho mohl zapomenout? Tak tyhle ty. No, tak teď to budeme používat. Tak směry. Podíváme se. Takže od posledního kroku udělej 2 další kroky doleva, 7, doprava, 2 a zase doleva.
Páté X je za zdí. Chápu. To je lokace těch stránek. Tak jdeme na to. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je bullshit. Doleva, ne? Jeden, dva. Jeden. The fuck? Jo, takhle. Jako posledního schůdku. Jasně. Jeden, dva. Doleva, to je pro něj tam. Čili jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jeden, dva. Aha, tady. Dobře, už jsem to pochopil, já jsem se trochu ztratil. Jo, je tady nějaká falešná cihla. Tady jsou. Máme to. Řekl mi o svých vizích. Zněly šíleně. Říkal, že všichni zemřou. To jsou ty roztrhané stránky. Kde je ta osoba, kterou jsem potkal? Jak se mohl tak hodně změnit? Od té doby, co se probudil, se chová, jako by byl posednutý. Tyhle ty nehody, jeho změna, nemůžu... Nemůžu už to ovládat. Něco mi pořád nutí, nebo něco mi pořád jakoby strká pryč od tohohle problému. Já chci jenom odejít. Snažil se přesvědčit ostatní studenty, aby vypadli ze školy. Tyhle ty věci nedopadly dobře, tak jak jsem si představoval. Nikdo mu nevěřil a nikdo ani mě. Narazili jsme na sebe tak náhodně. Drželi jsme si odstup a jenom sledovali, jak všichni odcházíme, každý jakoby separátní nebo rozdílnou cestou. Zhodil hodně váhy. Takovej ten, co je vždycky šťastný, je nyní ponury. Něco není v pořádku. Škola začala být více ponurá než obvykle. Jediní ve třídě jsme byli my, nebo já, ta nová holka a tři ostatní. Vždycky, jak jsem se na ně podíval, jeho slova mě vždycky nutili přemýšlet, nebo vždycky jsem si vzpomněl na jeho slova. Říkal, abych ukončil tyhle ty bizarní smrti, musím zabít džiny. Nebyl ve škole už 3 dny. Řekl jsem nové holce, co mi řekl. Tyhle ty věci se staly ještě více divnějšími, když řekla, takovéhle věci už se kdysi staly. Co tím myslela? No asi to, že proč tady asi přestoupila, asi se to dělo i na její škole, že ona byla buď nějaké stupidní médium, nebo ona prostě mohla za veškeré ty smrti. To je jednoznačné. Po nějaké dlouhé době přemýšlení jsem se rozhodl, že opustím město a půjdu někde jinde. Moje rodina souhlasila, abychom opustili město, tak jsem se cítil, jak to říct, relieved je prostě neuvolněně, ale jako by mu spadl kámen ze srdce, že všechny věci budou zase v pořádku, ale věci právě padaly dolů, dal by se říct, nebo se prostě nedařily. Nedak jsem si myslel, že bouřka utichla. Byl v ředitelně a já jsem čekal venku, abych mu řekl ohledně mého jakoby sakra, já vždycky zapomenu to slovo
No, přestoupení. Byl jsem za zdí a slyšel jsem věci, které jsem si přál, abych nikdy neslyšel. Říkal, že škola odmítla... Moment, cože? Že říkal, že škola něco jakoby odmítla z toho důvodu, kvůli těm nehodám, a že mě znal způsob, jak to vrátit jakoby do původní podoby. Tak. Ředitel si uvědomoval to samé, ale nechtěl, aby tu školu uzavřel jenom kvůli nějakým pověrám, takže přikývnul. A nikdo jiný se nedozví ohledně těch nehodách a nikdo a nebudou už žádné nehody a nikdo nebude vědět o nich a co se vlastně stalo a podobně. A když měli vyjít, tak jsem utekl. Dny poté, nebo pár dní poté, někteří studenti přestali záhadně chodit do školy. Nikdy nám neřekli proč, prostě zmizeli. Jsem překvapen, že jsem pořád zde. Letní prázdniny jsou už za námi a nový rok, dalo by se říct, začal. Nebo prostě jakoby školní rok. Viděl jsem, jak dělá reklamu pro tu školu z dálky. Vítejte v akademii, jediné škole v městě. S nejlepšími profesory z různých zemí. Vypadá to, že se stal částí nějakého administračního týmu. Jako... No, administrační tým. Měsíc potom všechno stichlo. I hudba nám stichla, sakra, co se děje. Žádné pověry ohledně těchhletích nehod. Ohledně nehod a žádné nehody jako samotné. Co to? Jak tohle mohu vytáhnout? Dneska jsem se vrátil do školy, abych ji našel a zeptal se jí, co se stalo minulý měsíc. Všechno se hodně změnilo. Moje třída byla rozdělena a neviděl jsem žádné moje spolužáky. Dokonce ani tu novou studentku. Ne. Je to něco, jakoby každého, kterého jsem znal, byl pryč. Vypadá to, že jsem úplně jediný, kdo tady ví, co se všechno stalo. Měl jsem nápad. To odpoledne, asi tak hodinu po vyučování, jsem ho šel hledat. Zahltil jsem ho otázkami ohledně starých studentů, ohledně těch nehod a ohledně Ginny. A díval se na mě v tichu. A takhle to tak zůstalo na chvíli, dokud neodešel. Myslel si, že jsem zabil tu novou holku, abych ukončil veškeré tyhle ty nehody. On taky zabil ty staré studenty, aby nešířili pověry. To by vysvětlovalo, jak tyhle ty nehody byly zastaveny a ta pravda, že nikdo neví o nich. Dneska jsem šel k němu domů. Vím, že bydlí sám, ale někdy ho vidím, jak s někým mluví z okna. Ten chlapec, kterého jsem kdysi znal, je teď jako pacient v léčebně. Ta rapidní změna, která se kolem děje, mě nechal přemýšlet, že už tady prostě nejsem vítán, že už tady nepatřím. Nemůžu nic udělat a nemůžu se ani... No jako, nemůže nic udělat a nevím teďka, jestli to je bráno, jakože už on to nezajímá, nebo něco takového, nemůže prostě nic udělat o škole a ohledně toho města. Je čas jít domů a udělat moje finální rozhodnutí. Musím nechat tuhle minulost za sebou. O bože. Už to chápu, no tak mi to vysvětli. Já to sice taky tak trochu chápu, ale...
jestli, což možná bude pravda, jestli ten jeho nejlepší kamarád byl Sang, tak by to vysvětlovalo. Všechno to nyní sedí. Tak proto byl překvapen, když jsem zmínil Neela a ty nehody. A to proto mě tady hodil a zamknul. Když nad tím přemýšlím, tak je to divné. Jak věděl, že jsem byl prostě jakoby, že jsem měl zrovna ty iluze a přišel za mnou s takovým perfektním načasováním. Věděl, že jsem narazil na něco, co by... Věděl, že jsem narazil na něco a rozhodl jsem je eliminovat. Za to, že jsem věděl příliš. Jsem to věděl. Nikdy nikomu nevěř, protože se tě budou chtít zbavit, protože víš příliš vela. Hodně. Jako to, co udělali těm starým studentům. Všechno to nyní dává smysl. Nathane, jsi tady? Promiň, že jsem tě tady... zhodil. Dávám tě pryč, Nathane. Už jde. Jde mě zabít. Musím něco vymyslet a rychle. Samozřejmě ten nůž je v šatníku. Vydrž. Já si to heslo snad pamatuju. Už jde. Musím nějak jednat. Ne, počkej, co jsi udělal? Ne. Já jsem to přeskočil. Ach jo, já to nechci přeskočit. Tak, vypadnu, než se zbudí. Zavři ho, ti říkám. Tady něco je na zemi. To pero, které bylo na okně? Asi jsem ho minule nechal ležet. Nathane, zabiju tě. Nezabil jsi už dost? Je úplně mimo. On je šílený. Čas zemřít. Proč se snažíš? Nemůžeš to skrývat navždycky. Vím, že jsi zabil toho nového studenta. Já se odsud dostanu a donutím tě, aby si hněl v žaláři. A vážně? To je strašidelné. Máš vůbec nějaký pocit, proti čemu ty se budeš stavět? Mám husí kůži, z ničeho nic. Možná, že bychom to tady měli ukončit. Připrav se zemřít. Má na už. To není dobré. Myslíš si, že jsem netušil, co se stane? Myslíš si, že jsi tady jedinej? Nebo takhle, myslel jsi, že budeš jediný, kdo se dostane z téhle místnosti? Tak to se hrozně mýlil, šíleně se zmýlil. Budeš sdílet stejný osud s těma, mě se strašně debilně čtou ty písmena. S těmi těly, které tam hníjí. On vlastně schovává tyhle ty oběti v téhleté tajné místnosti. Je šílený. A jakmile tě dostanou, tak tvé tělo nechám hnít někde jinde a budeš hnít sám. Moment, to pero. Zemři, Nathane. Ty seš ten, kdo má zemřít. My jsme mu vypichli oko? Ho. Ty vole, Nathane, neblbni. Hura, vzal si nůž. Aspoň. Konečně.
Je čas jít domů. Jo, aha. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdybych použil to heslo. Možná, že to heslo bude úplně stejné. Ach jo. Až najdu save, tak si to potom zopakuju. Momentně jsem ho mohl prohledat. Dobře. A věci pomaličku plynuly dál. Potom, co jsem zabil Sanga, řekl jsem policii všechno, co jsem... Všechno ohledně těch obětí v tajné místnosti a veškeré ty tajemství. Věděl jsem, že mi nikdo nebude věřit, ale ohledně těch iluzí nebo těch nehodách, tak jsem to nechal tak. Řekl jsem jim, že Sang zabil ty studenty a ředitel je jeho komplic. Policie přišla do ředitelového domu a vyjednávala s ním, no že vyjednávala, prostě s ním mluvila. Ale... Ne, takhle, oni chtěli s ním vyjednávat, ale... Ale potom, jak dojeli, tak ho našli oběšeného. No, tak to je zajímavý. A to je další věc, na kterou asi nikdy nepřijdu, nebo na kterou nikdo nepřijde. Tyhle ty iluze, tyhle ty nehody a ředitelová sebevražda. Co to znamená? A proč se to stalo? Škola byla uzavřená hned poté. Slovo ohledně té školy, nebo vlastně veškeré ty pověry, tak to se rozšířilo. Je tady ale pár otázek, které zůstaly, ale je důležité je, že je konečně po všem. Opravdu? Fake ending? Já jsem si říkal. Budiš. Takže já začnu hledat teda další endingy. Vím, že tady jsou další dva, které jsem tady neukázal, a to je jeden je myslím, že cut ending, což vlastně znamená, že Sang vlastně na to přijde a my myslím, že nenajdeme ten papírek s tím návodem na jakoby pokračování, jinak bychom se asi nedostali do 7. kapitoly a tím pádem my tam budeme hnít a Sang si pro nás ani nepřijde a zjistíme vlastně, že Sang měl co dočinění s ředitelem, byli prostě komplicové.